Dámy a pánové, teď tady mám velmi cenou a velmi čerstvou návštěvu dvou mladých studentů nebo absolventů, kteří studovali filmovou školu v Písku, kterou mimo jiné podporuje televize Prima, kteří se vrátili ze Spojených států, protože tam vyhráli studentskýho Oscara. Pavel Sýkora a Viktor Horák. Pánové dneska opravdu přiletěli z Londýna po tom, co si ve Spojených státech, nebo se to přebíralo v Londýně? V Londýně to letos bylo. Přebírali v Londýně, ale to je studentský Oscar, jako to je skutečně udělovaný regulérní Oscar akorát pro studentský filmy, že jo? Přesně tak. Tady máte z toho přebírání a vy jste to dostali za svůj absolventský film? Ano, přesně tak. Krajan, že jo. Já jsem tak zhruba četl, o čem to je, ale to bych tady neprozrazoval. Ono snad to teda bude k vidění, protože já myslím, že naposled takhle vyhrál Oscara Ropáci, nebo co to bylo v Česku? Poslední byla vlastně dcera od... Dary Kasčely. Aha. Předtím to byla ještě... Marie Dvořáková. Marie Dvořáková. S filmem Bude kdo v mykologii. Tak to já mám. Tohle je vlastně čtvrtý Oscar pro Čechy a zároveň první Oscar pro naši školu, Filmovou akademii Miroslava Ondříčka v Písku. A zároveň je to také úplně první hraný film český studentský na Oscarech. No, on je hraný a taky jste vyhráli zlatýho Oscara, že jo? Oni dávají stříbrnýho a bronzovýho ještě. Přesně tak, dávají se. Já tady ještě máme pro vás dárek takový z naší cesty do Londýna. Neměli jsme moc času, protože jsme přiletěli přímo z toho letiště, takže na suvenýry nebyl čas, jo, ale aspoň byla taková malá drobnost. No. No, možná to vypadá, že jsme se sem k vám chtěli nastěhovat, ale my jsme akorát z letiště rovnou jeli sem, takže jsme úplně neměli čas. Ne, ale to je ohromný úspěch a není to žádná senda, protože tam těch soutěžících je hodně. Je pravda, že samozřejmě my jsme tady zvyklí na toho velkého Oscara a tak dále, ale on ten studentský, to je velmi prestižní z oblasti té studentské tvorby taky a je to, si myslím, dobrá předzvěst pro českou tvorbu, když vyhrajete Oscara. Vlastně to je hraný film, že jo, tam hrajou dva herci v jedno prostředí. Jak dlouho trvá ten film? Je to 25 minut. 25 necelý. Minut, no, takže to je absolventský film. A teďko asi bude možnost to tady v Česku vidět, ne? Určitě. Teďkon se hodně lidí o něj projevilo zájem to a bylo vidění, takže doteďka ten film nikoho nezajímal a najednou... A co jste tomu říkali, když jako jste se dozvídali, jak postupujete? O to chvíli trvalo, ne? No my jsme zjistili asi někdy v červnu, že jsme semifinalisté. A už to byla pro nás velká věc, ale my jsme hlavně netušili, jsou to ty praví Oscaři. My jsme si to totiž přihlásili s tím, že to jako je nějaký festival, který si jenom hraje na ty Oscary, protože přece jako by to nebylo tak jednoduchý se tam přihlásit. Takže vlastně my jsme si mysleli, že to je jako jenom taková, tak jsme to ze srandy přihlásili. Pak nám přišel e-mail, že jsme teda jakoby semifinalisté, congratulations, a my jsme to tak jakoby hodili za rameno, že vůbec prostě nás to nezajímá, tady nějaký ten fakeový festival. Ale potom se nás teda asi už jako týden potom naháněli, a tím teda odepíšeme na nějaký ty mail, tak jsme si to prověřili a zjistili jsme, že jsou to teda praví Oscaři skutečně. Tak. No, ale tak to je krásný úspěch a samozřejmě nejen váš, ale i té filmové školy v Písku. Rozumím. A my doufáme, je to první Oscar pro píseckou školu. No, tak ona není taky zas tak stará, ta písecká škola. A na druhou stranu, já v tom vždycky vidím dobrou předzvěst pro tu budoucí kinematografii v Česku, takže se budeme na vaši další tvorbu těšit. To doufáme. Pavel Sýkora, Viktor Horák. Dámy a pánové, já vám děkuju za pozornost a pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Bez zábradlí nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně a Lenko, my tady teď uklidíme.